Čau, moje jméno je Dan Grunwald a dneska se spolu podíváme na tyhle ty luxusní šiltovky. Dělají se v několika barevných kombinacích. Já jsem vybral vlastně tyhle ty čtyři barvy, takže máme tady modrou, šedivou, úplně úžasnou kaky zelenou a tuhle tu moc krásnou šedočernou maskáčovou. Šiltovky jsou samozřejmě v maximální možné kvalitě, jak už jsme u Jeffa zvyklí. Jsou opatření vodě odpudivou vrstvou, která chrání nejenom samotnou šiltovku, ale samozřejmě i rybářovou hlavu. Šiltovky jsou opravdu perfektní a nejenom pro ty nejnáročnější rybáře a věřím, že každý si vybere tu svoji barevnou kombinaci.